Pojďte si s námi vybrat z posledních audioknižních novinek končícího roku. Prvním typem dnešního přehledu je manuál láskyplné a efektivní výchovy Tomáše Nuzharta Neštěkej na svého psa. Audioknihu vydává Jan Melville Publishing a naše čtyřnohé přátelé jistě potěší jméno interpreta Aleš Slanina. Nakladatelství Epocha spolu s Audiotékou vydávají třetí díl postapokalyptické série Města Kristýny Sněgoňové. Novinkový svět v bouři si můžete poslechnout v podání Martina Prajze. Také vydavatelství Čtimi doplňuje třetím dílem svou rozjetou sérii. Audioknižní novinka Hořící přízraky patří do fantazy krvavé pohraničí Gordonova země Vladimíra Šlechty. Čte Jiří Vitek. A trojkou je i novinka Samanty Šanonové, kterou v audiu vydává Audiotéka a Host. A Zrodí se píseň je další knihou plánované sedmidílné série, kterou před časem odstartoval Kostí čas. Čte Magdalena Holcová. To česká fantasy série Brány Skeldalu se ve zvukové podobě dočkala teprve druhého dílu. Za to ji však celou čte a vydává sám autor Jindřich Rohlík. Divoká jízda tří vyvolených zmetků tedy pokračuje v audioknize Bílá věž. Audiotéka s koncem roku vydává novinku anglického autora C.M. Ewana Mrazivé interview. Napínavou hru na kočku a myš plnou adrenalinové akce hrají Veronika Veselá a Jiří Švarc. A na závěr ještě Balada o snech, rodinná sága o hloubce lidské touhy chránit svoje milované a o desítky let skrývané vině. Napsala ji Markéta Prášková a vy si ji můžete poslechnout v podání Dany Černé. Úspěšný nový rok a plno zajímavých audioknižních novinek vám přeje naposlech.cz.